Gratulace k postupu do čtvrtfinále, skvělý výkon na Xanthem. Jaký tým by si chtěl rád potkat ve čtvrtfinále a máš už teď pro něj nějaký vzkaz? Rád bych potkal T1, protože proti T1 už jsme dvakrát prohráli, takže tentokrát bych jim to rád vrátil a pokusil se je porazit. Myslíš si, že letos v roce vyhraje tým z Číny? Jasně, myslím si to na 100%. Čína si to jde letos vyhrát. No a jak vidíš váš tým a sám sebe? Myslíš si, že jste jedni z těch nejzajímavějších favoritů? Nebo naopak můžete být trošku pod radarem a to vám může vyhovovat? Momentálně k sobě přistupujeme trošku jako outsideri, protože na turnaji je hrozně moc supersilných týmů. Jaký top laner si myslíš, že pro tebe bude velká výzva v playoffs a jak si myslíš, že se ti proti němu bude dařit? Pro mě Keen, Zeus, Bin, Doran, Zika, Brief, všichni jsou super silní top lanery. Jsi jeden z nejvíce dominantních top lanerů na turnaji, co se týče lane fáze. Jak ty se osobně díváš na swap metu, když nemůžeš ukázat nejsilnější stránku svojí hry? Myslím si, že momentální swap metě je naprosto klíčová komunikace top lanera s týmem, vědět, co top laner musí na lince udělat, je to klíčové pro hru.